na vás dvou bude záležet. Zda si dokážete vytvořit klidný domov pro sebe a svobodu. Vzájemná úcta, důvěra a láska budou pevným základem vašeho domova. Buďte k sobě ohleduplní, pozorní a nezapomeňte, že laskavost a zdvořilost není jen pro hosty, ale má být samozřejmostí především do dětí. Nesvěřujte jeden druhému své největší bohatství, svůj život, své naděje v krásnou a šťastnou budoucnost. Štěstí nenajdete v bohatství, v blahobytu nebo přepichu. Je především ve vás dvou, ve vašem čestném jednání, ve vzájemné obětavosti a snášenlivosti, ale i v odpuštění. V manželství budete mít stejná práva, stejné povinnosti. Budete si navzájem rovni, nebuďte sudečtí, schovývaně posuzujte své drobné prohřešky a nedostatky. V rodinném životě hledejte vždy cesty pochopení a vzájemné pomoci. Vzájemně si slibte, že si štěstí toho druhého budete považovat stejně jako štěstí vlastní, že si zachováte smysl pro humor a že budete objevovat nová místa a věci a lidi společně, že se spolu nikdy nezačnete nudit. Věřím, že to společně zvládnete. Přeji vám, abyste celé roky Michale a Lucie spolu žili tak, aby když se po mnoha letech zastavíte, podíváte se jeden druhému do očí, abyste si zájemně mohli říct, díky tobě jsem mohl nebo mohla žít takový život, jaký jsem si vždycky přál nebo přála žít. Vážení slouženci, vážení svědci, vážení hosté, nadchází slavnostní okamžik vzniku nového manželství. Jak vyplývá z vašeho předchozího prohlášení i z úředního zjištění, není zde žádná zákonitá překážka, která by bránila uzavření vašeho manželství. Žádám vás proto, abyste přede mnou a mými svědky učinili slavnostní souhlas, že spolu dobrovolně vstupujete do manželství. Prosím svatečané, aby povstali. Táži se vás, pane Michale Kresi, za dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomnou paní Lucie Kocůrkovou. Ano. Děkuji vám. Táži se vás, paní Lucie Kocůrková, za dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomným panem Michalem Kresem. Ano. Děkuji vám. A protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Výpas uzavřeného manželství s dovolenými dostanou. Prosím, tady manželské poměrní. Vy si připijte na štěstí a zdraví svou distanci. Thank you.